Spousta žen se chová jako strážkyně patriarchátu, protože si myslí, že jim to přinese body. A částečně je to fakt, pravda, říká žena, která o tyhle body nestojí. Už skoro dvě dekády je členkou výzkumného týmu Sociologického ústavu Akademie věd. Vystoupila v Evropském parlamentu na téma ženy ve vědě, šéfovala projekt Ženy v disentu a vede Národní kontaktní centrum Gender a věda. A říká, že aby se něco změnilo, musíme téma rovnosti pohlaví zvedat každý den. A že je fakt úmorné být každý den potížistka. Socioložka Marcela Linková je mým dnešním hostem. Vítejte tady, dobrý den. Hezký den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Techicí. Osobnost Plus. Sledovala jste včera večer předávání státních vyznamenání? Já na to nemám, takže se podívám, kdo byl oceněný druhý den, ale nesleduji to v televizi. A počkejte, co na to nemáte? Odvahu, trpělivost? Přijde mi velice obtížné sledovat, jak někdo, kdo mohl mít někdy nějakou vizi, tu vizi ztratil, vybudoval si dost otřesnou vizi, kterou teďko propaguje a vlastně bere si do úst slova jako nenávist a závist, které bychom měli tady vymítat, ale zároveň on je ten, který toto podněcuje veškerou svoji prezidentskou kampaní, toto podnítil ve společnosti a nadále k tomu přispívá. Na takového člověka se prostě nechci dívat. Říká Marcela Linková, psycholožka. Jaký byl ten hlavní dojem z toho, co jste mohla číst, že se na těch státních vyznamenáních odehrálo? Samozřejmě s výjimkou toho, co jste zmínila, to předpokládám, je váš hlavní zážitek. Tak nelze si nepovšimnout to strašně nízké zastoupení žen mezi těmi oceněnými, jestli se nepletuju, tak je to 42 osob, z toho 6 žen, jedna z nich in memoriam Eliška Junková, to je fantastická žena. Rozhodně ty ostatní si pochopitelně zaslouží ocenění, ale opravdu si musím klást otázku, je rok 2019, ženy jsou ve veřejném prostoru a přispívají k rozvoji české společnosti. Naprosto mě nepřestává konsternovat, že nenalezneme a ženy, které by stály za to nominovat a že si tu cenu nezaslouží. Otázka druhá je, jestli by si to chtěli vzít z rukou člověka, který se o ženách vyjadřuje často velice hanlivě. Mimochodem jenom připomeňme, že všichni ti vyznamenaní byli samozřejmě po návrhu, jak říkal prezident poslanecké sněmovny a po návrhu lidí z veřejnosti, takže možná už tam je někde problém, že se ty ženy neberou úplně vážně. Tohle to víme a je to pochopitelně dlouhodobě problém. My to známe z české vědy, tam spousta funkcí a se také naplňuje na základě nominací ze strany institucí. Fakt byste nevěřila, jak často my slyšíme, nejsou ženy, ale ono je to skutečně pouze o tom, že se nehledají. A když teďko nová předsedkyně parlamentu vyzvala členské státy, aby udělali nominace na komisaře, tak prostě chtěla muže a ženu. To je úplně nejjednodušší krok, který může jakákoliv instituce udělat. Pak se vám dramaticky zvýší ten půl, ze kterého můžete vybírat. A už nikdo nemůže mít argument, že prostě kvalitní ženy nejsou, protože tam se ukáže, že prostě těch kvalitních žen je dost. A pokud už si pak někdo do grémia vezme jenom muže, tak to něco značí. A už naposledy jenom o vystoupení prezidenta v souvislosti s tím vyznamenáním. Vy jste to zmínila, že pan prezident používá slova jako nenávist, závist. Mnozí lidé mohou mít pocit, že prezident Zeman nám řekl, že jsme zemí nenávistnou, plnou závisti, že nám sice přeje úspěch, ale nic nenaděláme s tím, jak jsme závistiví. Dovedete si představit, že by tenhle vzkaz vyslal lidem, svým lidem, prezident jiné demokratické země? Já si tohle to nedovedu představit u nikoho. Ten den má oslavovat Českou republiku, naši státnost, to, co tady lidé dokážou. A měl by prezentovat začínající umělce, vědce, šikovné lidi, inovátory, kteří něco dělají pro budoucnost, abychom tady mohli pospolu být. A v podstatě končit tím, že jsme země závistivců a nenávistných lidí, to bohužel
občas se s tím setkáváme, ale neřekla bych, že to je to, kdo jsme. Mimochodem, máte pocit, že si, a tady mluvíme jenom spekulativně, ale máte pocit, že prezident má pod těmito slovy a proslovy tohoto typu nějaký cíl? Tak já si myslím, že on je jeden z těch lidí, kteří se na sklonku života dostal do pozice, kde mu vadí jakákoliv opozice vůči jeho názorům. On prostě vnímá jako negativní to, že se mu někdo postaví, že někdo vyjádří jiný názor. Myslím si, že slovo jako nenávist nebo závist v jeho očích budou fungovat asi trochu jinak, než tomu rozumí třeba někteří jiní lidé právě kvůli tomu, že on prostě nesnáší opozici a v podstatě je obklopený jenom mnohosledama, kteří mu přizvukují. Ostatně ani na to včerejší vyznamenávání a probíral to pořad pro a proti před námi, nepozval řadu svých názorových oponentů, takže z toho udělal tak trochu na tom hradě opravdu švátek Miloše Zemana, nikoli republiky. Je to přesně tak. Připomínám, že dnešním hostem je socioložka Marcela Linková. Pořád jste tak nadšená z kampaně MeToo. Já jsem četla od vás několik článků na dané téma. Měla jsem pocit, že jste unešena blahem, že máme kampaň MeToo. Mně to přijde fakt super. Bylo to strašně důležité. Myslím si, že u nás to prostě nezarezonovalo takovým způsobem jako v jiných zemích, ale skutečně to nastolilo diskusi o tom, kde jsou nějaké hranice toho, co je přípustné ve veřejném prostoru. A přestože se může zdát, že ta kampaň začala u hereček, což kdo z nás je herečka, že jo, těch lidí v téhle branži není tolik, tak se ale velice rychle v těch Spojených státech ukázalo, že to, co se dostalo na pořad dne, je postavení žen, které jsou ve velice nevýhodných ohrožených pozicích, jako jsou uklízečky, jako jsou pokojské, jako jsou ženy prostě v pečujících profesích a dostávají často velice nízké platy. Tu práci nesmí ztratit, protože třeba živí děti a v podstatě pozice samoživitelek je ta nejohroženější. Jasně, ale já mám pocit, že teď mluvíte trochu o něčem jiném, než na čem vlastně celá ta kampaň MeToo vznikla. Vy jste zmínila ty herečky. A přijde vám normální, že herečka, která sama se té mužské hry vlastně účastnila někdy před řadou dekád třeba, takže teď vyjde s tím, že se jí to vlastně nelíbí? Tak tam je několik věcí. Je zcela zjevné, že může docházet k několika problémům a ty všechny jsme viděli. Jeden je ten, že ženy umí zneužívat moci stejně jako muži. To je prostě problém, který před sebou máme a queen bees prostě existují. A mohou zneužívat ženy tím, že jim neumožní profesní postup, a to vidíme velice často, můžou zneužívat muže a může v tom být sexuální podtext. To je zcela zjevné. Ne, já možná, jestli mohu do toho vstoupit. Mně šlo o ty případy, že dnes si herečka, nebo na tom to bylo dokonce rozjeto, že herečka po byla... Po letech si vzpomenu. Ano, ano. Byla nucena k nějakému obcování s producentem, ale poté, co sama zašla na ten pokoj hotelový a de facto sama s ním tuhle hrou začala hrát. No ale to je to, o čem jsem hovořila. Vy když váš manévrovací prostor je velice omezený, vy chcete nastartovat kariéru herečky nebo chcete nastartovat kariéru právničky, tak se můžete dostat do situace, kdy ten manévrovací prostor je takový, že buď budete hrát hru s mužem, který může ovlivnit daleko sáhle to, jestli uspějete nebo neuspějete, jestli dostanete práci nebo nedostanete práci. A potom může docházet k tomu, že prostě jakoby dobrovolně si necháte nějaké věci líbit, ale tady bychom se opravdu museli bavit o tom, co znamená vlastně dobrovolnost. Mně to nedá, protože já jsem četla ve vašich článcích to, že váš tatínek dokonce tak chtěl studovat historii anglistiku, ale protože nesouhlasil se vstupem vojsk v roce 68, pracoval v Tesle. Mm-hmm. To znamená, on se vzdal něčeho, po čem strašně toužil, aby stál rovně. Ale to tyhle ženy neudělaly. To by ale skoro každá z nás musela v každodenním životě dělat na denní bázi tyhle ty rozhodnutí. Ne, já mluvím o tom, že chtěli tu roli,
chtěli tu hlavní roli. Tam ale nejde o jednu konkrétní roli. Že jo? To je o systému, který je založen na tom, že jestli vy chcete, vemte si, jak Weinstein Company je obrovská a kolik trhu kontroluje. To není o jednom rozhodnutí, že si řeknete, tady o ten film mě nejde. To je o tom, že ty ženy v každodenní bázi v podstatě dělají rozhodnutí, kde mám tu hranici, co si nechám líbit, abych mohla tady jako herečka zůstat. A taky to ale vidíme, že spousta žen to rozhodnutí udělala opustit, nebo si vybírali jiné producenty a mají mnohem méně lukrativní role. Jako je to pochopitelně rozhodnutí, které děláme. Jasně, jasně. A teď mi jde o to, jestli ty, co udělali to rozhodnutí, že půjdou za tím producentem na ten pokoj, tak jestli jsou oběti, anebo jsou spoluhráči. My všichni se účastníme dělání genderového řádu. A museli bychom se bavit o konkrétních případech toho, jak to probíhalo. Velice často ty ženy nevěděly zaprvé, že půjdou na pokoj, kde budou s Weinsteinem sami. Přijímala je jejich asistentka a vypadalo to, že tam bude s nimi i ta asistentka. To, že tam zůstali sami v tom pokoji s ním, nebo že tam prostě byly uvedeny a on tam byl nahý, to nebylo něco, s čím oni dopředu mohli počítat. Takže opět dávám ke zvážení to, pořád jakým mohli způsobem odejít, ale je? Je to no tak. V některých případech právě nemohli odejít, že jo, když zamknul dveře. Jako a pak je znásilnil. To ano, o těchto případech nemluvím. Já mluvím o těch, kde tam šli celkem dobrovolně se podvolili všemu a čekali, že za to dostanou tu roli. Takhle. Tak já nevím, myslím si, že v životě každého z nás budou momenty, kdy jsme pravděpodobně udělali něco, co není vůbec dobré pro nás. Bude nám trvat nějakou dobu třeba si to vyhodnotit, že to vůbec není dobré. Ale z různých důvodů, že třeba žijeme ve společnosti, která je strašně genderově segregovaná a holky vychovává úplně jiným způsobem, takže v podstatě se nenaučíme říkat ne tak silně, jak bychom měli. Nebo to vyžaduje kuráž, kterou prostě často nezískáme v průběhu výchovy. Tak potom jako opřít se o to ne, jde vlastně mnohem, mnohem hůř, protože ho nemáme. Socioložka Marcela Linková je mým dnešním hostem v Osobnosti Plus. A když sledujete třeba, ke kolika nepravdivým, křivým obviněním došlo v souvislosti s kampaní, kolika mužům, aniž bych se jich chtěla zastávat, ale byl zničen život, profesní život, pověst, přitom úplně neprávem, tak co si říkáte, když kácíme les, létají třísky nebo co? Říkám si to, že zde máme miliony žen světově. Troufla bych si říct 100 000 žen v České republice. Jejich život byl nenávratně zničen tím, že byly znásilněny. A to je trauma, které prostě některé řeší celý život. Některé, když mají kliku, mají dobrou terapii, tak se z toho dostanou. Ovlivňuje to všechno, jak vychovávají děti, jaký mají sexuální vztah s muži, jak cítí sami sebe na světě, jestli vůbec mohou mít pocit kontroly nad vlastním světem. My bychom se měli bavit o tom, jak je možné, že jsme tak dlouho žili a doposavat žijeme ve společnosti, kde je možné vzít ženám jejich tělesnou a mentální integritu, pošlapat v podstatě jejich práva. A pak ty muže, kdy se prokáže, že znásilnili, pustit od soudu s podmínkou. Tohle to je ta otázka, kterou jasně, si já jasně, kladu. Já vám rozumím, ale přesto mi k vám nejde, že vlastně nad těmi muži, kteří kvůli kampani mýtů byli křivě obviněni, jen tak mávneme rukou. Já neříkám, ne, musíme se bavit o tom, jak k tomu došlo a pochopitelně tohle to není dobré, jo. V těch situacích, když řešíme velice závažná společenská témata, o kterých velice dlouho jsme nevedli vůbec žádnou diskusi, kde by ženy měly jako právoplatný vstup do toho a ten jejich hlas byl uznán, tak je možné, že může dojít k jednotlivým případům vychýlení nebo neoprávněného nařčení, ale kolik těch příkladů bylo, těch bylo strašně málo. Když si to vezmete, oproti tomu, kolik žen zažije násilí, kolik žen zažije sexuální obtěžování ze strany svých šéfů a blbý poznámky, tak ten nepoměr je tak obrovský. Já neříkám, že bychom se neměli zabývat tím, jakými mechanismy společenskými a psychologickými dojde k tomu, že někteří lidé jsou neprávem obviněni. Ale to
tohle to potom má vést k tomu, že najdeme společenské mechanismy právě na základě nějaké diskuse, jak z toho ven. Mimochodem teď nedávno vyšel, tuším minulý týden, vyšel průzkum o tom, jak kampaň MeToo pomohla ženám psychicky nahlašovat různé formy útlaku ze strany mužů, včetně znásilnění. Jaké to jsou ženy, které ještě dnes v roce 2019 v Česku se bojí jít nahlásit znásilnění na policii? Řekla, že prakticky každá žena, která byla znásilněna. A proč? Šance, že nebudete sekundárně viktimizována a policií a potom v průběhu soudního přelíčení a toho vyšetřování je strašně nízká. Co to je sekundárně viktimizována? A tak ta prvotní viktimizace je v tom, že dojde k tomu znásilnění. Ano. Sekundární je to, že potom to jdete nahlásit a v podstatě k vám policie přistupuje tak, jako kdybyste byla sama vina nebo si nějakým způsobem za to sama mohla. Nebo vám vůbec nevěří, nechtějí se tím zabývat. Sekundární viktimizaci mohou ale znásilněné ženy zažívat i ze strany svých kamarádů a kamarádek, když to prostě nechtějí řešit. A když to znásilnění je ze strany nějakého společného kamaráda a všichni jsou pak takový, jo, teď k ničemu, teď to vlastně není tak hrozný, tak prostě co blbneš. Tohle to je takové, že to ale do toho lesa si neměla chodit. Tak a v podstatě tohle to bych řekla, že často je to mnohem zhoubnější, než to znásilnění samotné. Ale vy máte nějakou zkušenost, nebo odkud víte, že policie se chová tak, jak se chová? Protože v roce 2019 přistoupit k jakékoliv ženě, která řekne, že byla znásilněná, s tím, že si za to může sama, nebo v tomto duchu, to už se zdá trochu z jiného světa, ne? Mělo by se to zdát z jiného světa. A jsou tady pochopitelně policistky, tedy zejména myslím a paní doktorku Čírtkovou, která udělala strašně moc práce pro to, aby se toto změnilo. Ale myslím si, že na té každodenní bázi prostě policie stále ještě není vybavena aby prostě s obětmi sexuálního násilí zacházela způsobem, který bude dostatečně citlivý. Jako když se díváte prostě na některé seriály ze zahraničí, tak prostě víte, že je to totální sci-fi tady u nás. Že žádnou takovouhle péči byste prostě nedostala. Ať už od lékařů, nebo od té policie. Prostě stačí se podívat, jenom si dát srovnání s těmi seriály třeba. Říká Marcela Linková, česká socioložka a feministka, která je dnešním hostem Osobnosti Plus, a feministka jsem dodala, protože vy býváte titulována přední česká feministka. Mě to zajímá, co to je vlastně být přední česká feministka. To by mě zajímalo také. Vlastně vůbec netuším, čím bych si toto zasloužila, kromě toho, že se někdy snažím nastolovat témata, která řešíme s kolegyněmi, dalšími feministkami a myslíme si, že je důležité ve společnosti řešit. Ne, ale řekněte, jak byste vážně definovala přední českou feministku? Mně stačí feministku v tuto chvíli. Feministka, to je strašně jednoduchý, to je člověk, muž nebo žena, kterým jde o to, abychom žili ve společnosti, která bude ženám a mužům měřit stejně a kde ženy budou moc mít stejnou šanci na úspěch, jako mají muže, a budou moc rozhodovat hlavně o svých životech a budou slyšet ve veřejné diskuzi. Kdo je dneska největší brzdou této vize, tohoto pohledu na svět? To je těžká otázka. Nevím, jestli jde jednoduše takto říct. Jsou jednoznačně názorové proudy ve společnosti, pro které to, co se děje s naší společností a ty hrozby, které přicházejí, ta nejistota ohledně toho, co bude prostě i za 50 let, s relativně jednoduchými věcmi, jako je práce. Prostě nastupuje digitalizace, my se tady o tom vůbec nebavíme, jak to bude dopadat na ženy, jak to bude dopadat na muže, umělá inteligence, klimatická změna. Ti lidé ztrácejí půdu pod nohama a potom tedy nějaký příklon k velice
tradiční představě o tom, jak by to mohlo vypadat v nějakém idealizovaném světě, je prostě možná nabíledně a dochází k tomu, ale nemyslím si, že to těm lidem pomůže vypořádat se s těmi obavami, které prostě jsou pochopitelné. No, to není úplně odpověď, kterou jsem si představovala, že musím přiznat, ale jenom proto, že nemám stále takovou představu o tom, kdo vlastně dneska oponuje tomu, že muži mají se ženami mít naprosto stejné šance. Kdo tomu nejvíc oponuje? Teď se podívejte na prohlášení našich politiků. Kdo stojí v čele Senátu například, kdo stojí v čele země, prohlášení některých politiků. Já neříkám, že se to mění. Dokonce některé politické strany, myslím, mají dneska reprezentanty, kteří stojí jednoznačně na straně genderové rovnosti. Ale když se podíváte na ten veřejný diskurs, tak je to opravdu mravenčí každodenní práce jednotlivých novinářek a komentátorek, které to téma nastolují, ale je strašně málo mužů, například a Pavel Houdek a pár dalších, a Petr Honzik, které to téma berou a berou ho super způsobem, ale jinak ta míra nenávisti a útoků, se kterými se setkávají ženy, které vstoupí do toho veřejného prostoru, já myslím, že kolegyně novinářky by mohly vyprávět, možná si o tom někdy říkáte. Myslíte si, že třeba takový úkaz, jako byla Greta Thunberg s těmi útoky, které šly na její figuru, přestože vlastně opakovali jenom to, co ona sama o sobě řekla, tak že to je taky úkaz těchto super konzervativních mužů? Nebo jak? Oni, já si ani nemyslím, že jsou super konzervativní. Oni se prostě podle mě bojí toho, že je tady mladá holka, která se nebojí říkat svůj názor a nebojí se jich. Že si prostě stoupne a řekne, co si myslí. My na to nejsme zvyklí. Tady v Čechách strašně málo. Je tady několik výjimečných žen, které se nebojí toto dělat ve veřejném prostoru, ale my to tady nepěstujeme. Pro ně to musí být prostě úplně zděšující, že je tady 16-letá holka, která prostě mluví o tom, co skutečně cítí, čeho se bojí a dává hlavně tu odpovědnost na bedra těch, kdo jí mají nést. Ona říká, já mám být ve škole, vy to máte řešit a vy to neřešíte. A takhle bychom mohli jít jeden problém za druhým. My bychom tuto odpovědnost měli vracet našim politickým zástupcům. My bychom jim měli říkat, toto jsou problémy, které řešíme. Věnujte se tomu, ne nějakému pitomému hašteření mezi sebou navzájem a ve sněmovně. Tady jsou reálné potřeby lidí. Tak jasně, co politika politikou je, tak stále lidé, jejich větší či menší skupiny, měli pocit, že ta politika neřeší to, co právě je zajímá, takže to není zase úplné novum. To není, ale před námi fakt stojí strašně zásadní věci. Jako myslím si, že ten nedostatek diskuze o digitalizaci, kterých tady předvádíme, já to vůbec nechápu. Spousta členských států věnuje opravdu enormní úsilí tomu porozumět, co se stane s naším světem, protože ten svět, jak je teďko, končí. Ten se zásadním způsobem změní. Změní se to, jak budeme definovat práci. A co nám zbývá jako lidem? Bude empatie, emoce, emoční práce a bude tvořivost. To je jediné, co bude na nás vlastně do budoucna důležité. Ale tohle nemá nic společného s feminismem. To je prostě... Tohle to má strašně moc dočinění s feminismem. Protože tohle se týká všech, ne? To se týká všech, ale my pořád definujeme péči jako něco méně cenného, emoce jako něco méně cené, jako něco hysterické. My potřebujeme začít vést diskusy o tom, že budeme do budoucna potřebovat empatické muže, kteří budou schopni vykonávat pečující práci. My potřebujeme vést diskusy o tom, že všechny děti, dívky i chlapce, budeme potřebovat vychovávat tak, aby byli rozhýbení, aby si budovali vlastní nezávislost, kritické myšlení, aby neustupovali v názorových bitkách. A my takhle holky nevychováváme. Říká psycholožka, socioložka Marcela Linková, která je dnešním hostem Osobnosti Plus. Už jenom krátce můžete mi říct, jestli ten tlak feminismu, který tady je na společnost, ať úspěšný nebo méně úspěšný, tak jestli zanechal nějaké stopy na českých mužích? On už zanechává. No. Tady máme muže, kteří se hlásí k feminismu a já myslím, že na té mladé generaci to fakt vidíme a ona by to skutečně měla být odpovědnost nás všech, protože chceme, aby
budoucí generace vyrůstaly tak, abychom prostě neplýtvali tím potenciálem, který máme. A my skutečně plýtváme teď půlkou populace. Tady v Čechách velice zásadním způsobem plýtváme půlkou populace. No, ale nemáte pocit, že kdyby si celé feministické, já nechci říct hnutí, protože tady zase tak silného nic není, ale takový ten feministický tlak, kdyby se soustředil na tu jednu nejpodstatnější věc, což je rovné pracovní šance, a nerozmělňoval to v dalších věcech, takže by byla větší šance? No, ale je tady to ten největší problém. Co když je největší problém právě sexuální násilí na ženách? Co když je se to pojistou prací a je to nemožnost kombinovat práci a rodinu? Ano, takže si takhle budeme opakovat, co by to všechno mohlo být, a to je právě ta absence toho jednotícího tlaku. Ale my na tomto tak všem pracujeme, všechny možné organizace. Říká socioložka Marcela Linková, která byla mým dnešním hostem v Osobnosti Plus. Já jsem tomu ráda. Děkuji, že jste přišla. Díky moc za pozvání. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachecí.